Tak se podíváme tady. Tak tohle je letošní zima, tohle u nás na chalupě v podstatě. Trochu sněhu letos. Tohle je taky dobrý, když jedeš z Brna na víkend do Prahy a bereš si sebou postel. No nějaký antibrňák tohle píše. Já to teda odsuzuju, tyhle ty. Koupil sliny nakaženého člověka a pokusil se šéfa zabít koronavirem. No, tak nová doba, nový prostředí, nový problémy a nový možnosti, že jo. Tohle je taky dobrý, farmářka nabízí videohovory s kozami, lidé je milují, zvou si je na pracovní jednání. Mluvějí všichni všude, i já tady, takže došlo už i na zvířata a kozy jsou mezi prvníma. Nedivím se. Chtěl, aby protáhli zasněženou cestu, tak si vymyslel vraždu. Můžu vás uklidnit, že to bylo na Ukrajině a ten člověk si řekl, že aby mu protáhli cestu, že jediný řešení je, že zavolal na policii a oznámil, že ubodal partnera své matky. Tak oni, aby se tam dostali, tak mu protáhli cestu k chalupě. Jestli ho v té chalupě nechali, to nevím. A tohle je výborný. To se prosím vás podívejte, to je ze Zoomu, jak se dneska všechno dělá online, tak tohle je z nějakého amerického soudu, to jsou právníci a tomu jednomu tam někdo dal filtr doma na tom videu, takže tady mu říká tenhle soudce, že tam má takový filtr, jestli by si ho nechtěl dát pryč. A tenhle právník nebo soudce, nebo já nevím, kdo to je, ten říká, že mu to tam asi zavinila sestra, která se mu hrabala v komputeru nebo co. A takhle vypadá ten online, ta online schůzka u soudu v Texasu nebo kde. To se mi zdá ale výborný, že dneska můžete vést schůzku a být milým kocourkem. To je něco pro mě. Tak, to by bylo všechno. A